Pochopitelně vyděsil. Policejní akademie. Jsme ti nejostřejší instruktoři, protože vy tvoříte četu D. D Dacani. Když křiknu, hej, Dacani. Vidíte to? Všimli jste si? Naši američtí přátelé se usmívají za každých okolností. Zkuste to, no. Hm. Americký úsměv. No, keep smiling. Zuby. Zuby. Americky. Ne gips. Gips smiling, no. Já dostávám křeče. Vydržet. Zuby. Chci vidět zuby. Hrubec. Tohle mají být zuby. Já. Společnosti Delta Airlines, linky DL107 z New Yorku, přistane v 10 hodin, stojánka 6. To si chceš hrát na kluka? Ti to pít domost. Tati, nech toho. Z Prahy jich brali 12 a hlásilo se 500 holek, tak co jsem měla dělat? Počkej, až na to přijdou. To bude rachot. Jsi se úplně zbláznila. Ty musí být slepý. Co chceš? Policajti. Bagety, prosím, bagetky. Počkejte zaplatit, pánové. Co si říkám? Neotravuj, špekoune. To víte, taková je doba. No se mnou se taky nikdo nemazlil. Tak šéfe, tady to máte. Naschle. Ne, počkejte. Vemte si něco na památku. Třeba ty velbloudy, nebo tohle. Nebo tu sešívačku. Slyš, no, tady všude budou automaty. A vy byste tady byla jako ozdoba. Ozdoba tady budete vy. Utíkej! Ty svináku! Kurevíku! Dejte se tu přihlášku. Otevři, parchante! Kdo má podepsat? Vyrazí mi s motorem! Ten kolotočář ukrad hoženče hodinky! Já jsem si dala tady. Rozkydám tě jako hruj! Otevři! Tohle to! Otevři! Už je náš. I ty se staň policistou. Ne. Ano? Byte? Ne. Převedu na váš ústav 5 milionů korun. Co za to? Uděláte mi ze synovce chlapa? Udělám. Ale jestli vám ten pacholek uteče, tak vám nedám nic. Neuteče.
Jedna, dvě, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět. Co bydnete? Co? Co zkouška mikrofonu? A teď k vám promluví náčelník policejní školy, plukovník. Jsem major Meissner, Václav. Vážení přátelé, budoucí policisté, v naší krásné vlasti byla policie vždycky oblíbená. Tisíce mají o tom, že všichni idiote! Vážení přátelé, budoucí policisté, v naší krásné vlasti byla policie vždycky oblíbená. Tisíce mladých mužů sní o tom, že vstoupí do jejich řad. Naděláme z vás chlapy, že vás doma nepoznají. Václave, jsou tu ženy. Co můžu dělat, nejsou lidi. Nějaké dotazy? Já se chci zeptat. Prosím, ptejte se, chlapče. Je rozdíl mezi blázincem a policejní školou? To poznáte na vlastní kůži, mladíku. Tak toho si vychutnám. Zvláštní režim. Buď z vás udělám strážmistra, nebo vás dostanu do bolnic. To, co vám teď řeknu, je to nejpřísnější služební tajemství. Víte to jedině vy. A jestli to někomu vykecáte, tak vás oba odbouchnu a řeknu, že mi selhala pistole. Říkám vám, můžete s ním mlátit, jak chcete, ale tu školu dodělá a nezdrhne odsaď. Jinak máme 5 milionů. Víte kde? Ne. Jak vás mohli vzít k policii, Hrubec? Kuře, vysvětlete mu to. V prdeli? V prdeli. Já bych za ním šla třeba i do pekla. A tak jsem šla k policii. Jo? Chtěla bych mít 11 dětí. A ty? Já? Klidně 12. Tato krásná policistka by jistě chtěla mít jen dvě. Chlapce, který by byl podobný jí, a děvče, které by bylo podobné mně. Nemám pravdu? Uhodl jste, nemáte. Byla byste tak laskavá a šla zkontrolovat pečetě na muničním skladu? Co? Proč? Třeba mi chce vaše kolegyně vyznat lásku. Kolegyně nechce. Dovolíte? A je to. Bude nějaký divnej, co? Okamžik. No, počkej. Co je to? To uvidíš. Prosím. Je, pardon. Nemáte obtěžovat frekventantky ve spodním prádle. Stůjte! Tady vy jste! Hele, tak tímhle jsem nakouřil jednou frajera na Václaváku. Dvoumetrová, odsvokorá bedna. Sesypal se jak písek. Začal mi vykládat takový ty věci, že mě bude žalovat a tak, víš, co jsem mu řekl. Neotravuj špekoune. Kecáš. Hele, jaký nám nebouchačky? Já bych chtěl tu devítku. A ty? Já? Parabelu. Jestli víš vůbec, co to je. Jo, jasně. Jo. No mě se musela dotáhnout eskorta, ale vás na ty policajti kojili. Hele, mě vynech, jo. Já jsem tu v emigraci. Jinak bych se ženil. Hele, to znáte? Přijde polda na strážnici a takhle drží za vlasy uříznutou hlavu. A všichni ty debilové, blbí policajtský takhle koukají a říkají, hele, to je strážmistr Vondráček. Ba ne, ten nebyl takhle vysoký. Já ti taky uříznu hlavu, ty šmejde.
ty odsud živej neutečeš. Lezu! Jedu! Sundej mě. Jo. Dík. Vykážu vám pohyb, pohyb! Ženská jde ti jako posraná. Lezu! Hele! Padám! Ne tak rychle! Nezlomte si prsty! Pozor, abyste ten stroj nezavařila. Pachatel vytrhl vstupní dveře. P. Kde pa máme P? Tady není P. Ne. Že by ho tam zapomněli dát? Co? P. Jako pitomec. Jo. Vytipováním pachatelů nebyly zjištěny žádné poznatky ke konkrétní osobě a... Páčková, vy víte, kde je P? Jestli jste si toho ještě nevšimla, tak se učíme psát na stroji. Prosím. Takte toho. Chcete mi ho zničit? Běžte se lakovat na chodbu. Moment. Ha! Jste oba mrtví! To byla dávka, co? Já střílím přesně. Pardon. Na misku. Tomu říkám škola hrou. Připravuju úplně nový osnovy. Viděl jsi policejní akademii? Mám všechny díly, půjčím ti kazety. Tam uvidíš věci. Ale kam se na mě hrabou, he? Kdo ti dovolil sednout? V přítomnosti nadřízeného se stojí. Teda na misku se s tebou provede jedno rozlitý kafe. Tak ať taky rozliju kafe. Dobře poslouchej. Ve škole máš nasazeního experta. A víš odkud? Z FBI. Federal Bureau of Investigation New York. A pozor, mluví perfektně česky. A ovšem, co tu uvidí, napíše velice podrobnou zprávu. A pak tě, majstere, buď povýším, anebo nakopnu. Já taky střílím přesně. Pacha, Paulda, k zemi, jinak tě sejmu! Štulmane, viděl jsi tu zbraň? Jo, viděl. Expert FBI. Jan Pancíř, to je jméno. Štefan Světský. Ale... Jo. Ale neviděl jsi mě, Amizin. Tak ahoj. Ty vole, ty máš nohy jak ženská.
How are you, expert? To? How are you, expert? Brd, já ne. Ty, Indiáne. Kdo hledá, najde. Dělá blbýho. Velte rozchod. Rozchod! Posaďte se. Sit down, please. Down, down, down. Dejte si nohy na stůl. Jako doma. Tak na FBI. Jo. Hm? King Barley. Chci, abyste věděl, že tuhle tu školu udělám přesně podle vás. Tamhle. Mám všech 7 dílů. Police Academy. Znám to z paměti. Policejní akademie 2. Dvojka. Jejich první nasazení. Město je nebezpečným místem. Paráda, co? Absolventi policejní akademie. Dělám to přesně podle ní. Mohl bych se na to dívat every day. Je ale na ně připraveno město. Vy toho moc nenamluvíte. Ostří hoši, co? Já to znám. Sloužil jsem u paragánu. Nemyslete. Mohl bych se s váma měřit. Učili vás tím zacházet. Ty vole. Já... Můžu ti říkat, já ne? Jo. Vinetu. Jsem chtěl psohlavce. Psohlavce, ty vole. Jo. Moment. Kde ti to dělali? V Domažlicích. Co? V Domažlicích. Ale. Jeden takovej vůl. A? Počkej, čekám, ale nic neslyším. Dávej pozor, poslouchej. Co tam dělá? Nalouž. Ale Co tady děláte? Pane poručíku, já jdu k panu Majerovi za Štefanem. No, co? Já neřeknu, že jste poslouchali. Co to je, co ty ženská? My jsme ostraha. Pokračujte. No, pokračujte. Frekventant Božena Vinklářová. Vinklář, co chcete? Já jsem se bála tady o Štefana. Jak bála? Po škole se tě stejně vezmu. On k nám každý rok jezdil z kolotoče. Ticho! Co s kolotočem? Házel nože. Tak jsi z Ameriky, nebo nejsi z Ameriky? Co? Já jsem ze Sušice. Ty jsi mě podvedl. Tu flašku zaplatíš. Stálo 300. Vypadni! Vrať mu je. Co? Vrať mu je. Teď mi je dál. Říkám ti, abys mu je vrátil. Tak...
Ty jsou vodotěsný. Dostal jsem je zase skok do jezera. Indiáne, tebe si podám. Já z tebe to tetování vymlátím. Takhle se ti nemotala hlava ani na kolotoči, viď ty, Indiáne. Další! Toto je naprosto bezpečná technika, která se nedá nijak oklamat. Pravděpodobnost, že by dva lidé na celém světě měli stejné otisky všech prstů, je absolutně vyloučená. Říkám vyloučená. Jsi taky tak šťastný. A na tenhle ti navlíknu prstínek. To si ho radši useknu. Chlapče, to bych nedělal. Je přece tolik jiných možností. To čumíte, co? To jste ještě neviděli. Tak, kdo jde první? No. Dvacet let tréninku. I soboty. Máte díru v čepici. Víte, jak se to drží? A nepřekousněte si jazyk, až to začne střílet. Správně. Co je? Máte díru v čepici, poručíku. Jestli v tomhle blázinci zůstanu, tak jenom kvůli ní. Jistě neodoláte pokušení a povečeříte se mnou. Tomu pokušení myslím odolám. Excuse me. Můžu? Jasně. Dobrou chuť. To bylo dobrý, střelče. Nechceš mě po večerech učit? S tebou by mě to bavilo. Co kdybych tě učil já? S tebou by mě to bavilo. Nemohl bys jít zkontrolovat pečetě na muničním skladu? Podal bys mi aspoň tamhle sůl. Jistě. Dovolíte? Někdo má dlouhý vedení. Nic mu nedojde. Tak co, budeš mě učit? Já na ženský moc nejsem. Ještě nějaké přání? Co je? S klavíristy policajtem. Takhle ještě nikdo nevosolil. Jo, ona vosolila mě. To jsem potřeboval. Jak to, že nejste ve sprše? Jsem nastydlej. Vemte si ručník a padejte, ale rychle. Já na ní kouknu a hned ji vidím nahatou. To já ne.
Já ji rozepírám pěkně pomalučku, knoflíček po knoflíčku. Víš, jako když dáváš šláčku na dortíček. Simoně bych dával šláčku jinam. Hele, opatrně, jo? To není žádný. Hele, ty si dáváš šláčku kam chceš a my taky ne, Štefane. Jasně. Já tě dostanu. Já si tě najdu. Václave, můžu na minutku? Potřebovala bych se s tebou poradit o těch psychotestech. Víš o té sexuální motivaci? To je taková delikátní látka. Kudláková, nevidíte, že jsem ve službě? Václave, ty pořád jenom pracuješ. Něco vydržím. Skákal jsem v noci do jezera. 750 metrů volným pádem. Odchod! Ale vážně, Václave, nutně to potřebuju. Padej. Chtěla bych s tebou padat volným pádem. To bych si radši neodevzal padák. My sloužíme svému národu, my sloužíme na moři pan padam, americký námořník. Pam, pam. Co? Co je to tady za bordel? Co se to tady děje? Slyšíte? Jsou dvě v noci? Podat hlášení okamžitě! Stojím pozoru, když mluvím s nadřízeným! Kozy. Víte, co to je za maler? Kdyby se to dozvěděl náměstek? Jaký kozy? Teď vám to povídám. Ten chlap má kozy. Kde? Kde máte otvírák? Tam. Musíme to spolu vyřešit. Nebyla to Kudláková? Kudláková. To mě nenapadlo. No to byla Kudláková. Chodí se sprchovat v noci. Do panských sprch. Kuře. Dělejte, že jste nic neviděl. Rozsvěcujte. Václave, já už nedoufala. Kudláková, já nechtěl. A co? No, v těch sprchách. Ve sprchách, Václave. Jste pěkná ženská. To jsi si všim teprve teď. Chceš kávu, Václave? To bylo krásný. Pa
hádali jsme celou noc. Nespadnem, lásko. Obětí přemůže prokletí. Ale když spadneme, spadneme spolu. V těch sprchách jste vypadala jinak. Pane majore! Co pak? Od rána vás hledám. Proč? Že nás to nenapadlo. No to je přeci on. Podívejte, takhle střílí. Kdo? No ten expert, jak ho hledáme. Ten by se takhle neprofláknul. To by musel být blbej. Ale je to dobrá stopa. Kdo střílel nejhůř? Počkejte, ta tlustá, ta božena. Jo. A pak ten, co nám nesmí zdrhnout, netrefí ani z toho dolu. To je dobrý tip. Dík, Hrubec, ale jazyk za zuby, nebo myslel, že pistole? Ne, spolehněte se. Já mlčím jako hrob. To je on. Jo. Ale kdo? Teď. Díky. A dostal jsem tě. Aha, já tebe. Už jsem ho vyčenichal, toho tvýho experta, expert. Jo. Jo, jo. Náměstku s tou bohatou tetou, to musím uznat, 5 milionů, to se ti povedlo. To bylo dobře zakamuflovaný, synovec, prý abych z něj udělal chlapa. Když si představím, že jsem ho nechal přitáhnout eskortou. Víš, jak jsem prozradil? Vůbec se netrefil do terče. A ti moji blbí poručíci mu to sežrali. To mám čuch. Co? Na. Nějak nepiješ? Neříkejte ukradla, říkejte zcizila. Pokračujte ve výslechu. Pane strážmistr, jestli jsem mu něco odcizila, tak leda srdce. Přestaňte, s tím se nežertuje. Viď, Václave. Kudláková, vám se to nějak vymklo z ruky. Držte se osnov. To bylo geniální. Geniální, jak jste sem pronikl. Brla. Nechat se eskortovat. A ta vaše teta, co ona je? Major? Plukovník? No nebojte se, tady můžete mluvit. Teta? Mhm. Plukovník? Chápu. Chápu. Utajení. A těch 5 milionů dostaneme. To byla bouda, co? Jakých 5 milionů? Ale nehrajte to na mě, to, co mi slíbila, když vás sem vezmeme. Hm? Kde by je vzala, ta dluží činži za půl roku? To je na mě moc. Ty! Seš expert, nebo nejseš expert? Rychle, nebo myslel, že pistole? Já? Ty skrčku! Trpajzlíku! Prcku! Máš podmíru na takovou elitní školu! Vy tě v životě nevzali! Vy jste mi s tou bábou podvedli! Mazej! A tu flašku zacvakáš. Gold? Kok? Kdo to má furt platit? Šmejde, buď z tebe vyrazím duši, nebo odsud vypadneš sám. Jseš nějaký aktivní. Ty vole, mě to baví. Fofrem! Nebo ty rajony neuděláš ani do rána. Jestli něco nenávidím ještě víc než tyhle chcípáky, tak takovýhle buzeranty.
Vy se v těch cankách koupete, nebo co? To je Yves Saint Laurent. Ty teplouši přihřáté. Za chvíli se mi tady budete cicmat. Vy dva dokončíte školu jenom přes moji mrtvolu. Neflákat se, makat. Makám, makám. Hele, víš, jaký je v palase nejdražší jídlo? Chobotnice nebo ústřice, tak za 1800. To přidej. 2450. Policajský mozeček. A proč je tak drahej? Ty vole, víš, kolik potřebuješ policajtů na jednu porci? To je úplná blbost. 2400 bych za jídlo nedal. 40. 41. Já vám dám mozeček. 42. Pane poručíku, schání vás psycholožka Kudláková. Jak to, že ještě nespíte? Co chce? Nutně vás potřebuje. Máte kliku. Zítra pokračujem. Za 3 minuty, ať jste v posteli. Kretén blbej. Dělej, pojď, za chvíli to může být zpátky. Jak to? No, já si to vymyslel. To jsi ty, Václave? Poručík Kuře. Tak jsem tady. Poručíku? Dobré ráno. Dobrý den. Kuře! Co to máte na ksichtě? Já si dávám plečovou masku. A proč si dáváte ji na poklopec? Ale Václave, ona miluje jenom tebe. Ona mi v noci řekla, Václave. Poručíku, očekávám od vás čestné jednání. Snubní prstýnky dostanete jako dar naší školy. Co? Já? Kuře. Vybral jste si dobrou nevěstu. Čelem vzad! První, druhá, třetí řada, vyrovnat! Já si tě najdu, experte, kdybych měl celou školu převrátit na ruby. Zrovnejte kolena! Zep! Zep! Na místě pokluse! Plus! Člověče, frekventante, co to tady předvádíte? Tohle je klus! Takhle se kluše, chlapče! Bra. Bra. Brooklyn. Brooklyn, čtvrť v New Yorku. New York. My sloužíme svému národu, my sloužíme na moři a pro lidská práva svobodu naše srdce. Laser, snad vám není špatně, zvedněte tu tlustou prdel, nebo vám pomůžu. Lesu, lesu, tak lesu, lesu. Trvá vám to jak lečnímu sraní. Stůjte, pojďte se. Pane majore, frekventant Petr, dostáváte zabrat, co? Hrubec, půjčte mu to. Co? Postavte se tam, ale. Já vám nadhodím. Ready? To byla faleš! Hrubec, pohyb! Hoďte sem ten míček! Vy toho naděláte. Pohyb, Hrubec, pohyb. Makáme, makáme. Sorry. Ready? Cepetá pohrává s ní, je truba. Naše lodi plují,
do světa vrátí každý. Ať už bouři, nebo žhavý. Nic nevydrží. Končíme. Nástup. Parádní odpal. To jste se naučil v Brooklynu? Jak to víte? Jsem Polda. Držte! To jste chlap! To je přeci von. Kdo? Ježíš, vy jste tupej. To se vám ani trochu nerozsvítilo. Všim jste si, jak jde po Simoně? Tahle se dá k policajtům. Ta musí být blbá. Šoupneme mu jít do postele. Já? Ta musí být blbá. Takhle experta FBI ještě nikdo nedostal. Ten mi bude zobat. Zobat z ruky. A tu jeho zprávu, Hrubec. Tu mu nadiktuju sám. Já? Komu? Hele, hele, jsi nějakej odrzlej. Hello. Chcete si půjčit bourák? Máte první vycházku, ne? Tyhle fára znáte a slečny se taky rádi svezou. Ale vrátíme se pozdě. No problém. Nádrž je plná. Simonko, na slovíčko. Víte, služba je služba. A ta, Simonko, nepřestává ani na vycházce. Vlastně nikdy, chápete? Jste mimořádně pěkný policista. Tady frekventant je taky mimořádně pěkný. Vím, že se mu líbíte. Buďte na něj hodná. Je to ve vašem zájmu? V mém zájmu? Nedělejte, že mi nerozumíte. Urychlíte si služební postup. Opravdu? Zítra mi podáte hlášení. Simono, to musíš vidět. Ale se mnou. Ráno tě vezmu na Brooklynský most. Bude vycházet slunce. A ty se do mě zamiluješ. Bez naděje. Já do tebe? Proč? Tak já tady rozhazuju perly. No, jestli nějakou hodíš, já ji seberu. No, to není vůbec ne. Víš, co mi není jasný? Kdo se tobě může líbit? Ty to nejsi. Do tebe bych se nezamilovala, nikdy bych to dostala rozkazem. Tak já radši zaplatím, ne? Pán se urazil. Tobě holčičky skáčou kolem krku, viď? Divíš se? Bagety! Čerstvé bagety! Bagety! Pane, 20 korun. Říkal jsi něco? Ne. Hele, dej mu tu 20. Počítám do 3. 1, 2. Běž do prdele, špekoune. Ještě jedno a ukopnu ti palici. Chceš hamburgera nebo cheeseburgera? Nevím, to je jedno. A radši kolu nebo kafe? To je fuk. Tak já ti něco vyberu. Pane, nezlobte se, u nás se nekouří. Jistě. Hele, ty při zubu? Komu to říkáš? Udělám z tebe sendvič, ty. Nic. To Štefan, on na mě žálí. Těší mě. Dědeček byl policejní ředitel císařské Vídně. A tatínek náčelník kriminální policie v Užhorodě. Tohle byla černá ovce rodiny. A druhá seš ty. Teto, já policajty miluju. Tu školu dělám s vyznamenáním. Ty si ze mě utahuješ. Mě nevyhoděj, já jim tam zůstanu na vztek. Jak to? Co se to s tebou stalo? Naštvali mě. Ty paličáku,
Koukněte na něj. Přece jen patří do rodiny. A tady budeš viset ty. Jestli tě opravdu nevyhoděj, tak z těch 5 milionů dostaneš 2 a jim dám jenom 3. Tato, mě dej 3 a jim 2. Tak jo. Za 5 minut jsou injekce. Tak já jdu. Lepší už to nebude. Zase rozdávala miliony? Teď jsem dostal 3. Já minulej týden 12. No prd! Jak to, že nezdravíte? Dobrý den, admirále, promiň. Pozor, jsme na Mělčině. Simona, spíš? Nezlob se, že tě budím. Já jsem strašně šťastná. Štefan mi zbyl z trejdu. Tohle je nejkrásnější den mýho života. A zaplatil mi hamburgera, cheeseburgera, Coca-Colu. A dvakrát karamel. Ona mě žádlí. Já se z toho snad zblázním. Slyšíš? Simona? Ahoj. Já jsem myslela, že jsi to ty. Ale... Dobrý večer, dámy. Padej. Dobrá. Jdu zkontrolovat pečetě na muničním skladu. Už tam dávno měl být. Nešla byste mě doprovodit? To z úhod. Frekventant Ptáčková, ke mně! A dolů. Nahoru. Klusat, klusat, ať nevychladnete. Ptáčková, jak to proběhlo? Podejte hlášení. Dali jsme si pizzu a láhev bohemky. Dal jsem vám nějaký úkol. To klusat! Ptáčková, takhle bychom si nerozuměli. To si jděte k nějakým manekínkám. Frekventant plní rozkazy. No, měla jste ho v posteli? Měla. Tak proč ze mě děláte blbce? Výborně. Škola vám to nezapomene. 39, 40! Klušem, klušem! A teď si dáme ještě 10. No tak, makám, makám. Tebe odsud odvezou rovnou do márnice. Patolog Slavíček vymyslel takovej přístup. Může mluvit s mrtvým ještě 20 minut po smrti, někdy i 25. Jenže on mu neodpovídá. Dobrý, co? Já! Buď zdrav. Tady ho máte. Slavíček. Pusť se do nich. Tak kolik vás omdlí dneska? Minule se tu složili 3. Jednoho jsme rovnou pitvali. Kriminalista se bez patologie neobejde. Začneme. Odolnost tváří tvář smrti se musí pěstovat. Proto si předvedeme názornou ukázku. Prakticky mluvíme o smrti, nastane-li trvale zástava dechu a srdce. Zástava dechu bývá často prvním příznakem smrti. Srdeční činnost se zastaví obvykle později. Stanovit přesně okamžik smrti je někdy obtížné. Čeká vás to všechny? A mě taky. No a teď k věci. Napřed povedu lineární řez celým korpusem. Tak koho pak nám to přivezli? Já! Viděli jste? To jste ještě neviděli, co? Slavíčku. Vzpamatuj se. No tak, vzpamatuj se. No, ty tady máš srandu jako v márnici. Kuk. Mám rád Anriku. Mám rád Ameriku. Yes? Majstnere, víte, že se patolog Slavíček z toho vašeho blbýho fóru nevzpamatoval? Že ho odvezli do Bohnic? Co blbne? To nerozumí fóru? Asi ne. Vole, naděláš víc škody než užitku.
Nic nevydrží. Chceš šampaňský? Simono, Simono! Ne. Jasně. Simonko! Hej, nechybej! Simonko, já pojďme. Jo, hned! Tak a teď si pustíme ten věčný, nekončící příběh. On má rád ji, ale ona má oči pro jiného. Kdo by to neznal? Hele, žraloci si povídají, co jedli, jo. Jeden se Číňana, druhý Francouze a třetí měl policajta. A ty druhý dva mu říkají. Tak to nebylo tak špatný, ne? Protože policajti jsou dobře živení. A ona to, co pak o to? Jenomže ten měl tak šíleně do tou hlavu, že jsem se měsíc nemohl potopit. To prdele. Ty vole, bacha, poldové. Kontrola dokladů. Moment, moment, já to vyřídím, nech to na mě. Nevotravuj, špekou, ne! Co je? Počkej. Pane řidiči, vystupte si. Provedeme dechovou zkoušku. Správně, strážmistře. Žádám trest smrti. Alkohol v krvi? Kolik? Není dobrá, pane. Já si ho popravím sám. To je vaše povinnost. Ráno si pošlu pro auto. Díky. Tak pojďte, pojďte. Všechno víme. Nechtěl bych být ve vaší kůži. Máky do toho hlavu. Hele, že se nemůžete potopit, co? Cože? Co jste tím myslel? To byste nepochopil. Ono vás to přejde. No co? Nikoho jste nepřejel. Já bejval taky mladý. To víte, tady u nás jsou na to přísný. Ale zase mám své možnosti. Mně by taky nebylo milý, kdyby za mnou šlo hlášení, že jsem tam u vás po Brooklynu jezdil ožralej jako prase. Teď už se nemáte čeho bát, ne. Dobře vidím, jaký tam u vás máte bordel. Pouštím si to furt dokola všech 7 dílů. Musíte uznat, že tak velký bordel zas tady nemáme. Experte, tu zprávu napíšeme spolu. Udělám vám odborný dohled. Zprávu? Já vím, že o tom nesmíte mluvit. Přiznám, že tady žádný štěnice nejsou. Zůstane to mezi námi. Hej, jestli pak, víte, jak jsem na vás kápnu? Ne. Já? Vy? Fotbal! Fotbal vás prozradil. Dárek pro vás. Vstupte! Pane majore, frekventant Simona Ptáčková, chtěl jste se mnou mluvit. Sužít, co? Pojďte dál, Simonko, pojďte dál. Posaďte se, posaďte se. A jako doma, kam to jdete, tady se posaďte, no tak ano. Kopneme to tam, Simonko. Hop. Hop. Dobrá, jedem. Všechno dolů. Tak se mi to líbí, že jo?
Musíte s náma srovnat krok. Jen dál rudí námořníci. Přiložte pušky k líci. My už jsme něco zažili. Ale vy jste mladí. Vy máte život před sebou. Víte, Simonko. No, já nebudu rušit. Nebudu překážet, já tady nejsem. A vy? Udělit si pohodlí jako doma. Jako doma. Jo. Ať se vám to nevymkne s rukou. Já! Poslouchám, jestli jsem vypnul video. Já jsem tak ráda, že tě vidím. Já ti to musím vysvětlit. Já jsem si myslela, že jsi to ty. A byl to kurve. Musíme to spolu konzultovat. Hned vás ohlásím, pane náměstku. Nikam nevolej a radši zvedni tu závoru. Majstere? Majstere? Majstere! Pušť! Majstere, jsi tam? Nejsem! Hned! Puntíku. Drž hubu. Nejsi tady! Nejsi tady! Tak majstere, budu tu stát ještě dlouho. Ne! Ne, ne, ne! Námisku! Jsi slepá! Ty tam chrastáš, nebo co? Kam jdeš? Pojď sem! Sakra! Pojď sem! Sales, nejsi tady. Lehni, lehni. Majstere, už mi dochází trpělivost. No, mě taky. Puntíčku, puntíčku. Skrče, ohni tu hlavu. Už jdu. Majstere, jsem tu snad pro srandu. Ano, na misku. Ano. Majstere! V poledne se hlásíš na ministerstvu. Na misku! Promiň, dělal jsem. Celou noc jsem pracoval. To vidím. Takže tobě jezdějí vožralí frekventanti po nocích v tvým vlastním autáku? To řeším. To jsem mu půjčil sválně. Víš komu? Co to meleš? Tady nemluv. Tady mají stěny uši. Pojď odzad, pojď, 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 pojď. Hm? Ty tu máš štěnice. Co ne? Vemu si boty. Ty nosíš brejle? Já. To ona. Dovol. Václavé, už je ten blboun pryč? Blboun. Skupuj, je to blbne. Zachovej klid. Tam buď. Těže. Těže. Takhle. Takhle ho mám v hrsti toho tvýho experta. Ten mi bude zobat. Zobat z ruky. Já stupím hlášení, že jezdil vošalej a on co? On mi za to napíše tu zprávu. To bude hlášení o nejlepší, nejlepší policejní škole na světě. Námisku, i ty povýšíš. Tak řekni, že piješ jenom Jirsku. Jasně. Glaser, na slovíčko. Tak jo. To se to opravdu nejde.
Vstupte! Noční bojová akce, jezero! Pane majore, přišel jsem na váš rozkaz. Pojď blíž. Dostaneš pár facek. Nevrpni, to je on. Ty neuvidíš řidičák nejmín 2 roky, to ti garantuju. Na misku vzpamatuj se. Víš, kdo to je? Jo, můj syn. On slouží u FBI. Asi jako ty, Meissnere. Vyčinikal si velký prd. Vypátral si akorát, že se vrátil z Ameriky. Teď den se flákal po New Yorku a pak si vyjel autobusem k Niagarským vodopádům. To je všecko. K vodopádům? K vodopádům. Proč jsi mi o tom nic neřekl? Já jsem nechtěl, aby měl protekci. Jasný? Chlap. Představ si ty pitomče, že bys někoho přejel. To se na to můžu vykašlat. Tolik let služby. 535 se skoku. Meissner. Na misku. Střel mě. Tady máš potvrzení, že mi selhala pistole. Majore, ty nechceš vědět, kdo to je. Ten expert. To by si nechal ujít. Tak až pak. Frekventanti, pozor! Vlevo! Leď! Pane majore, kapitán federálního vyšetřovacího úřadu Spojených států Simona Ptáček. Pěkný ptáček. Ahoj! Vždyť jsem to skoro uhod, to musíš uznat. Já to přece věděl. Já jsem vždycky říkal, že Simona je blbá. Co to kecáte? Dobrou chuť. Ta o nás napíše věci. Může být 100krát kapitán, ale je to furt jenom ženská. Nejlíp. Kdyby někdo z frekventantů udělal dítě. Nebo to budu muset udělat sám. Jo. Takže, pánové, vy tady zaberete polevnu, děkuji vám. Tady napravo, pane majore. Skvěle. Ještě kousíček a už to bude. Simonko, tohle napiš do té zprávy taky. Takhle český policajti šrobují žárovky. Schody do nebe postavit chtěl bych pro tebe. Vždyť ty jsi bílá jako ta víla. Nemyslíš vůbec na sebe. Není tu místa pro tebe. Zkrátka musíš jít do nebe. Kapitáne. Abys tam žila. A šťastná byla. Dovolíš. Právě, my se totiž budeme brát. Andělé. Na bedni jsou tady lidi. Schody pro tebe. Zkrátka musíš jít do nebe, abys tam žila.
A šťastná byla v ráji, kde jsou jen andělé. Simono, mohu vám vyprávět o Brooklynu? Můžeš mi tykat. Zeptej se, co vidím, když doma otevřu okno. Co vidíš, když doma otevřeš okno? Brooklynský most. Patologie. Vážně? No to je hrozný. Jo, tak já tam zavolám. Kancelář majora Meissnera. U telefonu promovaný psycholog magistr Kudláková. A major tam není? Ne, bohužel. Odjel do banky pro výplaty. Tak mu vyříčte, že patolog Slavíček utek z blázince. Jo, z Bohnic. Vyhlásili po něm pátrání. Neříkejte, to jsou věci. Ano, já mu to tady napíši. Tak Slavíček utekl z Bohnic. Už mám vyhlídnutý ty prstýnky. Říkal jste, že je zaplatí škola. Jaký prstýnky? My se budeme prát s Kudlákovou. Cože? Kuře, zbázil jste se. Vy se na mě zlobíte? Jak vás mohli vzít k policii? Vždyť máte 11 prstů. Nemám. Nekecejte, to vidím. Zvedněte ruku a počítejte. 10, 9, 8, 7, 6 plus 5 je? 11. To není možný. Vidíte. Ví to Kudláková? Zvládnete to sám, nebo musím jít s váma? Sám. Dobrý den. Dolů! Nikdo ani hnout, nebo vás tu rozstřílíme. To je co? Pane majore, pro vás dopravní značky neplatí. Je tu zákaz zastavení. Kluci, co blbnete? Kůře šel pro výplaty. Já neblbnu. Vždyť mě znáš, ne? Pane řidiči, ukažte mi technické osvědčení od vašeho vozidla. To mě chcete buzerovat? Vystupte si. Tebe si podám. Tobě zarazím větry. Majore! Majky! Majore! Trento, u Nuserského mostu je zácpa, máme tam jet! Máte štěstí, majore. Dopravní předpisy platí pro každého. Přece mě tady nenecháte. Je dopravní kalamita. Tady přepadli banku. Majore, každý máme své povinnosti. Tady učitel. Příjem. Vyhlašte poplach. Vyhlašte poplach. Dělej, jdem! Bravo, poručíku. Chceš medaily? Uzavřete prostor!
střílet jen na můj povel! Nechci žádnou krev! Jak to, že jste nezavolili zásahovou jednotku? Vím, jak by to dopadlo. Já za svoje žáky ručím. Mluvíš s náměstkem ministra, jestli to nevíš. Neser se do toho úředníku. Známe ty tvoje akce. Poklíčíš to dolů, projedeš jí tankem a najdeš ní hovno. Hrubec! Majstere! Jestli se někomu něco stane, tak myslel, že pistole. Jasný. Mluví k vám velitel policejní školy major Václav Meissner. Slyšíte? Okamžitě propuste rukojmí. Složte zbraně a vyjděte s rukama nad hlavou. Celý objekt je obklíčen. Meissnere! Propustím rukojmí, ale chci tebe, parchante! Neschovávej se za ty svý frekventanty! A ukaže si chlap! A žádný podrazy! To je Slavíček. On utek z blázince. Vidíte, to jsou ty vaše srandičky. Já ho chytnu napitevně za ruku a on tohle. Kdo to mohl tušit? Majore, teroristům se nesmí ustupovat. Nikdy, v žádném případě. Tady nejsme v Americe. Já ty vaše filmy znám samý ta. Hrubec, byl jsem na vás pes, ale myslel jsem to dobře. Jdu s váma. Majore, já mám strach, on vás zabije. Vinklář, jsou tam lidi. A on je blázen. Já tam musím. Majstere! Majstere, budeš povýšen in memoriam, to ti slibuju. Kuku, Meissnere! Okamžitě propust všechny rukojmí. Slíbil jsi mi to. Pili. Takhle si tě rozkuchám. Zaživa. Meissnere, puste je! Dělej, zvedej se! Mazej! Kuře! Vás taky někam poslat samotnýho. Vypadni! Smysl, co tu ještě děláte? No dovolte. Pojďte, paní, nebojte se. Ono chce pitvat. Běžte. Ustupte si, prosím. Na to, že ještě nebyli v akci, si počínají dobře. No jo. Krej mě. Vraťte se, pitomci, je vás vidět. Slyšíte? Nikdo nebude střílet! A přistavte, Anton! Ne. Nestřílet! Pohyb, chlapci, pohyb! Les! No, majore, to bylo úžasný. To mrkáte, ptáčková, co? U vás by bylo nejméně 50 mrtvých. To jsem v životě neviděla. A že jsem viděla hodně. Nechte to. Vemte si je na povelec, se mi to tady nepostřílí, no. Konec! Akce! Pánové, klobouk dolů, byli jste skvělí! Ty čuměli, co nové blázen! Teda máte fakt, to bylo vymyšlené! Všichni to sežrali! I Ptáčkova, expert FBI, ha! Tato to do smrti nezapomene, ha, vole, ha, ty ne! Kuře, vám dám medaily? Nebo nedám medaily. To si ještě rozmyslím. Boženko, vy jste se o mě bála, vy si ji zasloužíte. Která se vám líbí? Ta s tím modrým. Mm-hmm.
ne? Filmoví kaskadéři a statisté, kteří se zúčastnili akce Banka. Patologa Slavíčka už znáte. Tu jsem dostal zase skok do jezera. To máš za to, že máš smysl pro srandu. Patologie na tebe může být hrdá. Tak on není blázen, to všechno bylo nahraný. Absolutní utajení, věděl o tom jenom ředitel banky a já. Kuře by to vykecal. Říkám tomu, škola hrou. Frekventant je postaven do akce a musí jednat. Je to stará česká metoda. Hodíte neplavce do hluboké vody, žádný plevel nezůstane. Pane majore, u nás byste dostal nejvyšší vyznamenání. A nebo by vás degradovali. To jsem zažil mockrát. A vidíte, naše škola je nejlepší. To do té zprávy napište. No nevím, nevím. Ne? Tak co? Hrubec, já vás přerazím. Václave, prosím tě, co ne, je? Já nevím, já... Majore? Máte telefon. Slyším. Pane majore, stala se taková věc. Pan náměstek vaši akci psychicky neunesl. Bylo to nad jeho síly. Pif, paf, budniky, budniky. Haló, jste tam? Právě ho odvážejí do zařízení v Bohnicích. Chtěl s vámi zavést disciplinární řízení, ale pan ministr si naopak přeje, abyste okamžitě nastoupil na jeho místo. Se snad zbláznil taky, ne? Já nejsem žádná kancelářská krysa. Nenechte se rušit, Simonko, nenechte se rušit. Pište, pište, pište. Pane majore. Prosím. Mohl byste mi tu zprávu nadiktovat? Ovšem. Dostavte se k odletu letadla společnosti Delta Airlines linky DL107 do New Yorku. Se mi o tobě zdálo. A co? Hádej. Co je? Ty vole, co se ti stalo? Nějak se mi to vymklo z rukou. Prosím, přikoukejte se. V pořádku. How are you, expert? Teď zase vaše poldy prověřím já. Počkejte, co jich dostanu do Bohnic. Hm?